Při zakoupení jakéhokoliv přístroje ze sortimentu Miele chlazení od nás získáváte prodlouženou záruku na 5 let a nyní navíc i 10letou záruku na kompresor. Akce se stahuje na vestavné i volně stojící chladničky, mrazničky a také vinotéky. elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.